tam, kde je Caracas. S jménem Pedro Schill prodával ananas, ananas. Představte si krásnou tropickou zemi. Úrodnou zem s obrovským nerostným bohatstvím, s největšími zásobami ropy, zem s nádhernými plážemi a krajinou. A nyní si představte, že tato zem stojí na pokraji občanské války, chaosu, destrukce a hladu. Že v této úrodné zemi jsou kilometrové fronty na chleba. Tou zemí je Venezuela. A je to taky země, kde se léčba socialismem ukázala mnohem horší, než nemoc korupce a diktatura oligarchie. Národy prochází vzestupy, pády, revolucemi, obdobujeme, kdy to mají hodně dobrý a obdobujeme, kdy to mají hodně těžký. Venezuela je teď v tom období, kdy je na tom hodně špatně, ale to vůbec neznamená, že za pár let, za další generaci, ta země nemůže jít nahoru. Nejspíš půjde nahoru. Konec konců v dějinách téměř každého evropského národa najdeme nějaká období, kdy na tom byly hodně špatně, nějaká období, kdy byl až téměř kolaps nebo úplný kolaps a dostali se z toho. Takže z hlediska civilizačního vývoje nemusíme tomu přikládat až tak obrovský význam. Zvláště ve srovnání s tím, co se teď děje v Evropě, kdy nejde jenom o to, že by nějaký národ skolaboval, že by se zhroutila nějaká ekonomika, ale o to, že může celé etnikum zmizet s kompletní kulturou a být nahrazeno nějakým novým osídlením. To je něco úplně jiného. Takže samozřejmě teď to má Venezuela těžký, ale jsou předpoklady, že se z toho dříve či později dostanou. Nová buržoazie.cz